Ty chceš ven. Ty bys chtěla ven. Co? Tak pojď. No pojď. Co dupeš? Hej, paní. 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 Co tady děláš? Já zvítám tomu dnešního Day in Life. Tohle bylo vlastně poprvé, co takhle jako vloguju svůj den, ale my jsme s Petrem už takhle točili Day in Life, jenže to by se nám muselo být prostě od 7 ráno do 11 do večera. Takže jsem si půjčil od Lešáka kameru vlogovací, díky Lešáku. A budu točit celý svůj den, jakože prostě jsem vstal, teď jsem vstal, takže jsem rád, že mi netrčí jako vlasy někde úplně. Občas stanu a mám prostě vlasy, že šílený a dneska je to docela obstojný. Takže, úplně od rána jedem, mám tady snídaně, chci dělat granolu s medem, mám tam vysokoprocentní kakao od Jim Beamu s makou a nějaký jahodový smoothie, to prostě jenom. Jen tak, protože mi to chutná. A předtím jsem zadal vodu, taková klasika. Já jsem vlastně točil svoji ranní rutinu, která na YouTube je. Takže to bude všechno k tomu intru, k tomu úvodu. Takže si užijte celý den se mnou, budete mít takový zákulisí, protože vlastně budu úplně celý den vlogovat. Tak, enjoy. Králík mi tady bude jít nohu ještě. Good. Takže jsem po snídani, po sprše. Já většinou stávám kolem nějaký 7-8 hodiny. Ale do takový devátý jsem jako neproduktivní, že prostě čekuju nějaký jenom podcasty, rozhovory, nastínám se v klidu, dám si sprchu. Teď si půjdu dělat druhý jídlo, ukážu, co to bude. A až potom dělám něco konečně produktivního, takže ukážu, co to bude druhý jídlo. A ještě ale ty sprchy, dál si vlastně, jsem to možná i zmiňoval v nějakém videu, dávám normálně teplou sprchu a potom na konci dávám studenou, dělám to víceméně každý den, je to dobrý, doporučuju to. Takový dopaminový spike a máte víc energie na cokoliv produktivního, takže jdeme dělat druhý jídlo. Takže jídlo číslo 2 je 6 vajíček, dáme většinou takhle 5 až 6, nějaký kváskový chleba nebo tohle nějaký ořechový chleba, potom dávám, jak se to jmenuje, polníček a k tomu slaninu, tohle je úplně výborná, je z Marks & Spencer. Doporučuji, jestli to máte někde poblíž, doporučuji zkusit, fakt je to úplně jiný level slaniny prostě. A tohle je úplně jednoduchý, dám to prostě dotrubit do slaninu, vajíčka na pánově, na kraje, dám to na talíř. Easy shit, příprava je třeba asi 10 minut, takže ukážu pak výsledný produkt. Tohle je teda jídlo číslo 2, plus tady, jo, tohle je taková klasika u mě. Můj největší zlozvyk, ale prostě, nevede prostě to. Plus tohle, jsou tam různý vitamíny a minerály, jako je tam omega 3, je tam C, je tam D, to mám třeba teď vejš, když už není tolik sluníčka. Je tam multivitamin, je tam zinek, takový dvě věci, prostě základní suplementační snack. A by the way, jsem v průběhu toho vlastně prověděl podcast u kulatýho stolu. Tenhle rád sjíždím, mají zajímavý podcast, zajímavý rozhovory, ty tady měl Adama Ondru, takže doporučuji, kdy máte rádi podcasty, tak uklotí do stolu. Takže po tom druhém jídle, většinou už jsem říkal, jsem o něco produktivnější, takže většinou doháním nějaký maily, dělám jídelníčky, tréninkový plány a tak, to všechno máte na webu. Já to moc tady nepromuju, protože je toho prostě dost a vyhovuje mi. Zase chceš být slavná. Vždycky, když točím, tak ona prostě musí hrabat. A chyba na tohle dělat dopoledne, nedělám to úplně konzistentně jako každý den, většinou, když se jako nakopí víc plánů, tak prostě je oddělám jako, protože nevím, radši si k tomu sednu a prostě udělám 10 lidí prostě takhle, než abych dělal jako 2 lidi a další den zase další 2 lidi a takhle, takže většinou se to nechám jako nějaký den, kdy prostě si k tomu sednu a odpracuju toho to nejvíc. Ale většinou do týdne všechno posílám, snažím se, nikdy něco nestihnu, ale většinou do týdne všechno takhle posílám, takže dopoledně na tohle, pak budu dělat oběd, ukážu, co to bude, není to jasný, bude to kuřecí a rejže. Takže to uděláme čím dopoledne, zhruba tak hodinu, dvě, záleží kolik toho je. A hej, tak ty, no přesně ty hrozná attention whore. Stydíš se.
Že tohle je předtréninkové jídlo, to je fakt 90% času, je to kuřecí rýže a je to taková medovohořčicová omáčka, zelenina, eat your veggies, doporučuju, fakt poděkujete mi potom. Plus 80% čokoláda, a to vlastně zvyšuje oxid dusnatý, takže se hodí na trénink. Pak si udělám pre-workout, to je vlastně před a po. Tady si dávám nakopávač, ne tenhle ne, to je na slabší tréninky. Tenhle. Tam dávám teda Enjoy, rovněrku a půl zhruba. Potom dávám kreatin a citrulin. A tady do post, vlastně workout shakeu, co dávám hned po tréninku, tak tam dávám protein 60 gramů plus kreatin monohydrát. Takže tohle před tréninkem. Většinou dojím, pak tak nechám hodinu asi, abych to strávil. A po cestě do fitka si dávám nenakopávač, což mi jako většinou najede, takže jako dojedu do toho fitka a už cítit ten tingling v těle a smrdí na trénink. Tam bude Peter, takže pak přidám kameru do ruky Peterovi a nechám ho se s tím vyhrát nějaký kouzla. Takže teď vyrazím do fitka, kde se srazíme s Peterem a natočíme trénink. Nechám prostě se s tím Peter vyhrát, takže já si říkám Peter, vlastně Peter teď edituje, zdravím Peter. A nechám ho se s tím nějak vyhrát, prostě dám takový trénink rukou, protože dneska je vlastně pátek, takže to vychází na ruce, takže bude takový freestyle. A já jsem dal tenhle day in life prostě jako takovej nahodilej, že fakt je tohle úplně náhodný day in life, že jsem nic nenaplánoval podle toho, prostě takhle vypadají nějak moje dny, někdy jsou víc busy, že prostě třeba minulý týden jsme každý den točili s Jim Beamem, že toho bylo fakt hodně, někdy se točí jedno video týdně, někdy je hrozně moc mailů a coachingu a tohle, prostě je to nárazový. Ale většina mých dní vypadá takhle, že prostě dopoledne jako si dělám svoje, pracuju věci, pracuju nějaký resty, dodělávám, hodně jídla tam toho je. Pak většinou po obědě chodím jíst, protože méně lidí je ve fitku prostě po nějaký takový, prostě po obědě, když jsou jako lidi v práci, že jo. Tak tam chodím právě v tuhle hodinu záměrně kvůli tomu, abych tam měl jako svůj klid a nečekal někde, jestli je volná osa, volná klec a ty věci. Většinou pak, když docvičím, tak pak dávám nějaký zase jídlo a záleží. Někdy jsem s kamarádama, někdy jdem prostě něco dělat, někdy prostě jenom si na Netflix a chill. Takže uvidím, co bude dneska, někdy prostě ten nahodilý, že se mi někdo ozve a něco jdem podniknout, takže uvidíme. Ale úplně jako resty dneska už nemám naštěstí, jenom s Peterem něco potočíme, teda nafotíme. Je zvláštní vlogovat, úplně divný, já ani nevím, jestli to bude nějak špatně jako natočený, sorry, nejsem prostě zvyklý, jak se točit a točit si svůj den, já třeba vařím něco a říkám si, hej, počkej, lidi, já točím day in life, musím to natočit, to je divný, jako nemohl bych být, daily vlogger bych být pak jako nemohl, byl by to hrozný nezvyk pro mě a frustrovalo by mě to, jakože točit každý svůj krok, takže je to jako takhle v pohodě jednou, ale pravidelně asi ne. Takže teď tady pustím nějaký songy, mám hrozně rád, když jedu cestou do fitka a pustím si fakt nějaký jako songy prostě nahlas, tady je hrozně, mám tady koncert vždycky, když jedu třeba 15 minut do toho fitka, furt bych ho toho piju nakopávač, takže já dojedu, kokos, nabitý jeden trénink, je to furt dobrý, mám to hrozně rád tohle rutinu, takže yes, let's go. Jsem teď akorát přijel k fitku, ale Gleb nedávno vydal song a to je jsem teď dělal celou cestu a musím se o to podělit s váma, jestli neznáte Gleba, nebo nejdete Gleba, je to dobrý. Ič ty sanči, lil bitch, No, chtěl jsem se podělit s tímhle masterpiecem, protože to kurva dobrý. No, tak tohle já dělám. A jestli jsem jedinej, to mě zajímá. Já když někam dojedu, teď auto je prostě jediný čerstvě, že jo, dva měsíce asi zhruba. Já když někam dojedu, za parku, já nevylezu z auta, já prostě se ještě tam sedím, třeba 50 minut prostě, a 5 minut, tak prostě chilluju. Zajímá mě, jestli jsem jediný, kdo to dělá, nebo dělají všichni lidi, co mají auta. Ale nevím, proč to dělám. Vždycky musím nechat dojet song a tak. Ale
jsem docela včas. Peter psal, že přijede teď zhruba v celou 40, takže jdu do fitka a zničíme ruce. Ježišmarja, ježišmarja. Ježišmarja, kamera na mě, kamera. Jsi před kamerou, chápeš to? Tak jo, tak jdem na to, ne? Jdeme cvičit cvičit dneska. Já jdu cvičit, ty jdeš cvičit a já ty natočím. Po tréninku rukou, dal jsem si potom protein, to byla slaná karamel, nejlepší příchuť, co tam jako aktuálně Jim Beam má. Teď zajedu do food shopu, protože tam mám nějaký věci, ty vám pak ukážu, to vlastně každý měsíc jako mám budget na věci na food shop, takže díky food shop, že mě oblíkáte, jenom si můžu utrácet za boty. A ideální počasí zase, protože už je podzim, venku asi 10 stupňů, prší a hlavně jak se přetočil čas, tak už je za chvíli tma. Nesnáším kvůli tomuhle zimu. Jakože v létě to sluníčko prostě vždycky dává takovou energii a v zimě je hrozný prostě, jak je třeba 5. hodina, už je prostě tma, já jsem takový potom. Pak vždycky blokuju to světlo těma brýlema proti modrému světlu. Abych líp spal, prostě jak nevíc toho melatoninu, doporučuji to dělat v zimě. Takže zima není můj kámoš. Jdeme do food shopu, tady vlastně prodejna ve vnitrobloku v Holešovicích. A nebo můžete doma kupovat online. A ještě mám jednu prodejnu vlastně v centru u Paládia. Takže mám ukážu, co jsem si vzal. Yes, úplně takhle stačí. Tak jo, kotlař máte vevnitř, moc vám děkujeme. Děkuju. Hezký den. Taky. Tady jsem nebyl ty věci z food shopu. Bral jsem nějaký zimní, ale já si rozbalím, ať to vidíte líp. Ok, tohle jsem vzal. Zimní bundu North Face jsem vzal v kombinaci s touhle úžasnou čepicí. Kvůli týhletý kočce. A k tomu tyhle boty. To jsem vzal vlastně jako komplet k tomu, prostě, že jako jeden outfit si vytvořím. Potom tam je Hilfiger sweater, Tommy jeans. Já právě bral Tommy jeans, teď beru víc než Hilfiger, protože velikostně mi to sedí líp a je to spíš taková streetwear, kdežto Hilfiger byl pro mě takový spíš jako pro starší týpky. Tohle je víc pro nás mladý. Potom Nike tepláky. Poslední době jsem si hodně oblíbil tepláky. Nike triko, úplně basic, prostě fakt nic speciálního není, obyčejný triko a Jordan čepici. Všechno tohle máte na food shopu, na všechno máte slevový kód Enzo 10, takže tohle je můj výběr z food shopu, takže děkuju food shop. Takže tady je post workout jídlo, takovej juicy burger. Popravdě asi jako 90% času si dám po fitku tohle, anebo losos.
takže takový rychlý jídlo. Neříkám úplně recepty tady, protože jako spoustu z nich už máte na kanále, ale tohle teď padne do těch rozbitých rukou. OK, takže plány na večer se změnily, protože jsem byl pozvaný na jeden takový tenisový turnaj v O2 aréně. Takže jsem se po strašně dlouhé době oblíknul, protože já jsem si poslední dobou oblíbil teplákovky a furt ty prostě nosím teď. Nevím, proč jsem přišel až teď, ale prostě nosím je teď furt. Ale teď jsem pro změnu udělal tohle. Není tak pohodlný jako teplákovka. Mohu si zaostřit, prosím. Děkuju. Ale jako, dá se. Jenom prostě ta košile bývala jako víc pohodlnější než teď, je taková těsnější, ale OK, nevím, jaký tam bude, kolik tam bude lidí, takže prostě nevím, jak moc budu točit, ale co bude natočit, tak natočím a uvidíme, až tam bude jídlo, tak asi jestli natočím, protože budu celou dobu jíst. Damn boy. Hello. Takže jsem zpátky doma, je docela pozdě večer, takže už se dám jenom sprchu, bylo to hodně jídla, takže jsem se hodně najet a jsem spokojený. Každopádně jenom sprchu, pak ukážu, co dávám před spánkem, mám takový svůj suplementační stack, který dávám pravidelně pro lepší, kvalitnější a tvrdší spánek, protože je podstatný, takže na sprchu vyčím si zuby, ukážu vám to a pak schrnu tak nějak ten den. Takže beru vlastně 5 různých věcí, říkám, že takhle musíte dávat, ale je potom lepší jen spánek. Dám vlastně ashwagandu, což je adaptogen, po který vlastně zmírňuje stres, což se hodí takhle na večer. Potom chylátovou formu magnézia, chylátovou, protože vlastně se líp střebává, takže je lepší. Potom tady mám L-tryptofan, je to vlastně prekurzor serotoninu a zlepšuje kvalitu spánku. Někomu se potom zdají i víc sny, což mně se třeba osmí nestává, ale údajně, jo. A potom valerian. Teď nevím, co to je přesně česky, ten název, sorry, ale můžete to vygooglit. Ale to valerian znovu zlepšuje spánek, zlepšuje celkově jako relaxaci. Takže to dávám a plus CBD. Tam dávám teda větší množství. Dávám takový dvě jako plný ty ampule před spánkem. Proč ten zástřík, no sorry. Takže tohle dávám takhle před spánkem. A osvědčilo se mi to, že fakt jako potom spím líp. Zkoušel jsem melatonin, ale nechci si na něj úplně zvykat, takže ten doporučuji spíš, když mám nějaký jetlag, nebo prostě fakt potřebuje jako se právě vyspat. Takže tohle bude závěr toho dne. Já většinou ty večery trávím buď, už jako nepracuji takhle večer, dělám prostě buď Netflix, PS4, tam teď hraju Strážci galaxie, je to hrozně super, doporučuji. Je to daleko lepší třeba než Avengers, je tam lepší prostě ta příběhová linie. Celkově je zajímavější, je to tak jako repetitivní jako třeba Avengers. Takže takový tip na hru na PS4. A nebo čtu, což teď jedu hodně, protože vyšla ta knížka Spasitel od Andy Weira. Andy Weir vlastně napsal knížku Martian, nebo Martian, která je sfilmovaná, hraje tam vlastně Matt Damon, vlastně je to docela známý film. Tak napsal i tuhle knížku jednově, která má být taky zflomovaná, je hrozně skvělá, doporučuju to. Jsem, nevím, asi nějaký 8. kapitole a fakt je to hrozně dobrý zatím příběhově, takže kdo potřebujete tip na knížku, tahle vyšla fakt pár týdnů zpátky, takže doporučuju. Každopádně to bude všechno k tomu dni. Jak jsem říkal, byl to takový prostě úplně obyčejný den, takhle prostě vypadají, takže se vás bavil můj nudný den. Tak budu rád za to like,
nedával jsem prostě nic jako speciální do toho dnešního dne, prostě fakt takhle vypadá většina mých dnů, ale je to nárazový, někdy prostě se točí hodně věcí, někdy se do toho točí míň, je to různý prostě, takže jsem ukázal takový ten běžný den, tak dneska všechno, možná se to bavilo a uděl se příště.